V posledních pěti kolech nejvyšší fotbalové ligy vždy alespoň jednou zasahovala policie proti fanouškům a lékaři ošetřovali raněné. K napadeným patří naprosto neznámí lidé, příznivci druhého klubu, rozhodčí, policisté i štáb České televize. Míra násilí už přesáhla jakoukoliv rozumovou hranici a stále stoupá. Největší zásluhu na tom mají přitom docela malé skupinky 14 až 18 letých dětí s vyholanými hlavami. Říkají si hůz, chuligáni, ale hlavně hooligans. Když oni napadnou nás, tak co my se máme nechat? Dostanou do rypáku taky? Fotbal to je prostě naše hra. Fotbal uznáváme a fotbal milujeme. Jo. Vývoj konfliktů na fotbalových stadionech je téměř vždy stejný. Přípravy trvají už několik dní předem. Noc před utkáním je strávená v hospodě. Vzájemně sdílená agresivita stoupá v přímé úměře k vypitému alkoholu i cestou na hřiště. Nadávky, kamení a útoky proti naprosto neznámým lidem jsou jakýmsi orgastickým vyvrcholením celého fotbalového zápasu. Někteří z účastníků přitom ani jednou nezahlédnou zelený trávník nebo fotbalový míč. Takové jsou i výpovědi skutečných hooligans. Sraz na první jarní výjezd jsme si dali na Štvanici, kde jsme se upravili do patřičné nálady. V Kránu jsme vyrazili na Letnou. Čekání na tramvaj si každý zpříjemnil podle svého gusta. Někdo orval řetězy z oplocení, jiní trhali větve a někdo si smluvil rande s cizí čupkou. Po příjezdu na Letnou nás uvítalo asi 40 hůls a po chvíli přijeli další. Každý byl vyzbrojen pásky, tyčemi a objevil se dokonce i palcát. Po pár hodně pivech jsme v 6.00 odjeli směr Kurviná. Ve 13.00 dorážíme do Kurviné, kterou jsme přivítali pokřikem polský židi a po vyvěšení vlajek čekáme, kdy dorazí skupina ostravských feťáků. Ti se moc neobjevují, jsou tam jen tři sraby a ti před námi zdrhají. Jednomu chacharovi bereme šálu a dostává přes židovskou tlamu. Zkoušíme prorazit četníky, ti nás zbyli jako žito a výsledkem je jedna rozbitá hlava a čtyři zadržení. Naběhli bílí helmy a chachary vytlačili na druhou stranu, kde spálili naši vlajku. Po pár menších potyčkách jsme byli vyvedeni přes stadion, kde na nás přilítlo pár kamenů. Přijel autobus a my jsme vyrazili směr Praha. Na hlavní silnici ale čekalo asi 30 chacharů a ti začali házet kameny. Padla boční tabule, jeden člověk zraněn a polorozbité čelní sklo. Řidič zastavil až po 400 metrech a v tu chvíli se 60 hůls vyřítilo se zbraněmi v rukou. Začalo nahánění chacharu a už nám bylo jasné, proč se nás právě ptali, jestli umíme utíkat. Někteří jsme dohonili a dostali přes papuly. Než přijel nový autobus, strávili jsme 3 hodiny v hospodě. Příjezd do Prahy o 12:30. Byl to parádní výjezd. Pajas. Židy nemám rád, ale nebojím se jich. A seru na ně. Kromě Ostrava. Chlapi! Chlapi, vyhraje! Ti takzvaní fanoušci nemají se sportem vůbec nic společného. Jsou to lidé, kteří jsou zahlceni vlastní agresí a mají určité charisma, kterým dokáží strhnout i ostatní. Je to už vlastně od starověku, kdy sportovní hry dokázali u diváků vyvolávat tady tohle kýžené odreagování. Agresivita, potečky a násilí jsou spojeny s fotbalem už od doby jeho vzniku. Existují poměrně přesné policejní záznamy o zraněných během prvorepublikových zápasů a problémy s fanoušky řešila i veřejná bezpečnost před rokem 89. Vždy se ale jednalo o konflikty spojené se sportem. Fanoušci se zpravidla poprali kvůli výsledku utkání nebo chybám rozhodčího. Po roce 94 se ale situace změnila. Ostraváci třeba, jo, tak to je jako ten voniček. Já akorát přijdu a na fotbal by si vybrali rvačku,
Jdu se pomlátit. Přišli ožralí do kotle a pak už to jde samo. No prostě rvačky, ne, šutry lítají, kres cíká, tak. Starou třeba jít, co za to nemůžou vůbec. No. Pálí! Někdo provokuje, ne? Provokujou většinou baníkovci, hážou šutry a pak, no. Až prostě nervy vydrží a dostáně. Neměli by se do nás rád hlavně policajti, že? Ti to věříme stavit. Jsem dostal první ránu ze zadu a pak už to bylo ráz na ráz všechno. Už jsem byl snužka rán, kopanců, jsem se snažil utéct, chránit sebe, hlavu, co jsem měl na sobě, přístroje. To mé vlasti zavál, ledový klad, krásnou krajinu. Brněnské pořádkové policii se začíná přezdívat cestovní kancelář. Hooligans, kteří přijedou delší dobu před zápasem, je totiž nejlepší naložit do speciálního autobusu a zavést do jakékoliv hospody daleko od města. Hospodu obestoupí asi stovka policistů a daňové poplatníky přijde taková legrace, včetně dalších opatření, asi na 250 000 korun. Velice pěkně se chovali, sice se trošku napili, ale to patří už těm fanouškům a odešli jako kamarádi dobří a se zkazem, že příští rok se znovu sem vrátí. Potyčky jsou předem plánované. Kromě hry s míčem na trávníku se na dnešním ligovém zápase paralelně odehrává i další střetnutí. Hooligans téměř nezajímají výsledky ani hra, pouze jako možná záminka pro vyvolání konfliktu. Ve skutečnosti i oni jsou hráči ve svém vlastním utkání, které se odehrává v okolí stadionu. I oni mají své favority a poražené, svou taktiku ve hře bez rozhodčího, při které je dovoleno prakticky všechno. Slepá agresivita určitě, kopance, já jsem neviděl žádnou zbraň, nože nebo něco takového, ale prázdné láhve v ruce, hlavně kopání, pěstmi bouchání na sklo. Prostě taková ta normální, jakoby pouliční agresivita. Kdyby to byl jeden člověk, tak s takovou to nemůže absolutně prorazit. V tom, v té síle, to bylo vidět už potom. Stačí se projít po městě, podívat po výlohách a uvědomit si, jak moc se rozevírají nůžky mezi tím, co si může člověk pořídit za podporu v nezaměstnanosti a tím, co si může člověk pořídit obecně ve městě, když si chce něco koupit. To samozřejmě vyvolává určité napětí a tedy, abych citoval autoritu, takzvanou blbou náladu, a tady tato blbá nálada lze buď zvládnout tím, že se člověk snaží pracovat, vydělávat, usilovat o jakési zabezpečení, což je práce velmi těžká, náročná a zdaleka ne vždycky úspěšná, anebo můžeme podle nohavicové písničky jít na stadion a křičet Chovanec, Karta nebo Pacanta. Asi 80 členů brněnských hooligans se při fotbalových utkáních zhromažďuje někde v těchto místech stranou od skutečného kotle. Jejich místa na stání se poznají poměrně snadno, podle rozbitých lahví a především vytrhaných kusů betonu, které potom házejí po svých protivnících. To je nádhera přímo. Bobby, ať hraje dneska hlavně. Násilí a fanatismus. Brně jsou nejlepší fanoušci, kteří můžou být. Nejsou to jenom z Brna, ale je to i skupinka, která je tady z Blanska, z okolí a podobně. Někteří jsou nezaměstnaní, ale většinou jsou to vlastně, dá se říct, převážně uční anebo pracující a rovněž tam je dost početná skupina bez zaměstnání. Záleží na klubu určitě. Třeba zrovna víc semka přijede
kousek, takže to jsou v podstatě, řekněme, fanoušci, kteří chodí na normální soutěže, na okresní soutěže, a ty Drnovice, to je třeba něco navíc. Té Ostraví, tam už je to zase úplně jiný, to už bych řekl, nevím, jestli možná i většina budou spíš tí drsnější, řekněme, nevím, jestli většina přímo těch nejtvrdších roadies, ale záleží fakt klub, prostě klub od klubu je to jiný, v těch Drnovicích je to jiný, na Spartě je to taky jiný než Ostravě třeba. Byli velmi mladí, já si myslím, že takový strop toho věku byl 18 let, daleko mladší. Samozřejmě i ten alkohol v tomhle věku dělá svoje. Dva útočníci, kteří brutálně napadli náš štáb, jsou stále žáky téhle základní školy. Je jim 14 a 15 let, hlásí se Keskinec a všichni se jich bojí. Tentokrát před naší televizní kamerou ale zbabile utekli. Ondrovi je 16 let a je učeň. Pochází z Adamova z neúplné rodiny. Sám sebe označuje za vlastence, ale hlásí se ke skinhead. Nenávidí židy, policejty, cigány, Poláky, Billa Clintona a fandí Jugoslávii. Kde přesně leží, ale moc netuší. Hrvačky jsou pro něj drogou a fotbalové má nejradši, protože je tu spousta nepřátel, policejtů a skurvené televize, která kurví fotbal. Těší se, že někoho zabije. To jsou lidé, kteří do té akce dají všechno. Normální člověk samozřejmě se bude hlídat, bude mít jakési vědomí o přiměřené obraně, o zákonech, o tom, co může, co nemůže. Nechce přijít domů zbytý, nechce přijít roztrhaný, ale tyhle lidé jsou takový kamikadze. Těm je úplně všechno jedno a čím hůř, tím líp. Napadli mě v Drnovicích Ostraváci v autobusu, dali mi ručně, vzali mi šálu a to jsem dělal nemohl. Policajti taky nezasáhli. Tak vidíš, to sem chodí vyloženě se pobyt. Sem Poláci natáhli, Ostraváci natáhli Poláky a rozkamarádili dva landšafty. Třeba někdo má rád bungee jumpy, někdo dělá graffiti a někdo prostě jezdí na fotbal. Se takovým způsobem vyžít. Mně došlo, že je zle v momentě, kdy ta tramvaj zastavila a bylo jasné, že opilí fanoušci potřebují oběť. Podle nějakých logických zákonů takové té živočišné agrese si vybrali řidiče, který na tom byl nejhůř, měl zodpovědnost za lidi, začali ho vytahovat ven a každému soudnému člověku bylo jasné, že dojde k prach z prostému linči v nějakém poměru 20 ku jedné. Honza není typický skinhead, ale Poláky, židy a cigány taky nemá rád. Rve se, protože je to, jak říká, o něčem. Navíc je potřeba se pomstit. Minulého totiž policajti zmlátili a dneska jim to chce vrátit. Má druhého otce, je mu 18 let a vyšel zvláštní školu. Při potečkách je hvězda a cítí se dobře. Dokáže uplatnit svou sílu a převahu. Poprvé v životě se o něj zajímají jiní lidé a dokonce televizní kamery. Právě ta jejich síla je především v té organizované skupině.
posilnění alkoholem, jo, se snaží před kamarády vlastně docílit takového podle jejich co nejlepšího výsledku, to znamená z toho pohledu našeho narušení klidu veřejného pořádku nebo poškozování věcí a tak dále. Ale v momentě, kdy se od této skupiny odpoutají a my je zadržíme, tak se doslova rozpláčí, třepou se a jsou naprosto hodní jako beránci. Recidivisté ve smyslu, že by to byli nějací neobyčejně nebezpeční lidé, kteří by trávili čas na Mírově, to nejsou, ale řekl bych, že ta míra společenské nebezpečnosti dostačuje. Jsou to lidé, kteří prostě odreagovávají to horší, co v nich je na veřejnosti, a v jejich agresii je přímě z hysterie, které dělá dobře, když to teda předvedou vlastně celé republice, protože čím více tam udělají dusno, tím je větší naděje, že je převezmou sportovní zprávy, a kdo není v televizi, není na světě. Vlastně oni mají svoje místa, svoje hospody, kde se, nebo nejenom brněnští, kdekoliv určitě mají prostě svou hospodu, kde se potkají, třeba po pěti, po deseti, a pak na tom utkání už mají zase svoje místo a tam se zase potkají. Když se jede ven, tak zase na nádraží se potkají a prostě ví o sobě a jezdí o čas spolu, protože je to lepší, když jedou spolu, když se jede ven a zase jsou někde v nesnází, tak je určitě lepší, když jede větší počet lidí, než když by měli jezdit po dvou, po čtyřech v různých vlacích. Hooligans v České republice nemají přesnou hierarchickou strukturu a jejich počet nepřesahuje 2000. Typické jsou skutečně hospodské skupinky, ze kterých se až před zápasem stává celek. Jednou z nejtvrdších nadávek je v Teťáku. Holohlavé děti sice inklinují k fašismu a považují se za pravé vlastence, ale ve skutečnosti o nacistické ideologii nemají velké tušení. Většina starších tvoří voličskou základnu republikánů. Podle učitelů jsou doslova závislí na násilí, které je pro ně vcelku legitimní formou komunikace. Oni nemají moc šálí, nebo vlajky, spíš už tak třeba dresy anglický a takový, nemají moc brněnský dresy, nebo šálí, a ty šálí taky vlastně, když třeba se jede ven a něco se semele, tak vlastně ty šálí už jsou, dá se říct, na obtíž, protože bude nějak tělo na tělo a ta šála už tam určitě zavazí, že dá se za to chytnout a ještě jsou takhle víc poznat, že takhle můžou útočit z neznáma. Bylo to rychle nečekané, no. Byl jsem v šoku a snažil jsem se od tam dostat strašně rychle pryč, no. Určitě dokáží strhnout dav, to je základní princip jejich aktivity, oni pracují s davem. Tam dochází k tomu krásnému propojení té hysterie s prostředím, kdy hysterie strhává prostředí a naopak to prostředí jaksi posiluje tu hysterii, stejně tak jako třeba v pogromech nebo při nástupu nacistů. První hooligans se v Čechách a na Moravě objevili krátce po revoluci, inspirovaní především velkým obdobím britských rowdies v 80. letech. Skutečný boom ale nastává až po roce 94, kdy získávají vlastní ideologii a podporu v nezaměstnanosti. Ještě mrdat, Poláky! Zrušte skurvené Polsko! Zruši Židy! Aaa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 
Od roku 95 bylo při fotbalových zápasech zraněno přes 300 fanoušků. Policisté předpokládají, že zadržených bylo hodně přes 2000, což je více než počet skutečných huligans u nás. Zničeno nebo poškozeno bylo 11 autobusů, řada osobních aut a 9 železničních vagónů. Tyto počty se přitom s každým ligovým kolem zvyšují. Běžný fotbalový fanoušek v průběhu zápasu pokud možno hlasitě řve, sprostě nadává na rozhodčího, vývoj hry, hráče a je schopen hodit směrem k hřišti polodopitý kelímek piva. Většinou se trochu přiškrtí klubovou šálou, nachladí se v dešti při vítězném pochodu městem a na dny po utkání vyřadí hlasivky. Se vším takovým pořadatelé, nevinné oběti, policie i televizní štáby počítají. Málo kdo je ale schopen předvídat chování malé skupinky osob skryté za fašistickými transparenty. Pro sport totiž neznamenají vůbec nic. Právě kvůli nim se ale stále více oplocují hřiště a policie si kazí nedělní odpoledne. Jen kvůli nim se na běžný zápas nasazuje přes 500 policistů a strážníků a jen o nich se točí filmy o agresivních fotbalových fanoušcích. Jak praví klasik, nejspíš bude i hůř, ale naštěstí Brno není Liverpool.